počítali by superdelegátor za váma, ale delegátor do strany. Pojď po okruhy až. Je třeba vědět, že tady se vedou. Prvním, druhým, třetím. Vy, když víte, že superdelegátor stranou, musíte vědět, že vy nemůžete dělat stejnou kromě toho. Abych to udělal, jo, musím... musím udělat kratší a to v tom kroku, když chci házet, musím udělat, zatímco udělá jeden krok, tak já to musím udělat dvě věci. Já musím udělat kratší krok a tuhle nohu to větší dát. Takže ještě jednou, tenhle krok děláme. To děláme oba dva stejně. Teď já musím stihnout dva. Jo? Když to dělám v pohybu, on nikdy neví, na který krok, dobrý úky, on neví, na který krok, jo, nesnaží se úplně moc nahrávat, nejlepší to udělám tehdy, když ten člověk neví, jo. Nahrávám docela fest, ale to nevadí. Je třeba prostě vědět, že ve kroku, kterou chcete, kterou chcete hodit, jo, tohle první, jo, tak musíte stíhnout. Krátkej. Tenhle, to je i na hlediska časové osy, jo? Ne tohle, a dvě. Vyzkoušet koučí gary, běžit na jeden krok, pak dva.